Kolik obyvatel je v Kundě? 33 chlupů. Ne. Bude správná odpověď. No. Kolik má hodin den? To je? To musím nějak schovat. Jo? 24. Ne. Na jakém kontinentu leží Česká republika? Středoevropská. Evropa. Kolik očí má člověk? 1, 2, 3, 4. Jo. Teď? Může to čo, jo? Co je? Mám pro vás pár otázek. Co? První otázka. Jo? Kolik očí má člověk? Šest. 6. Slyšeli jste dobře? 6. Jo, možná to je dobře. A dál? Kolik hodin je ve Zlíně, když v Praze je 1 hodina odpolední? 5. Slyšeli dobře? 5. Ale. V jakém městě jste tady? No, to určitě vím. Jo, Ondřejov. Ondřejov? Jo, Ondřejov. Dobré, dobré. Jsem si s tím naprosto jist. Na jakém kontinentu leží Česká republika? Někde v Jižní Evropě? V Jo. Jižní Evropě někde, jo, v Jižní Evropa. Jsem si tím naprosto jist. Jako já všecko vím, víte, já jsem Jo. takový znalec. Kde leží město Plzeň? Jak? To už šlo, jako, to už říct nemůžu. Plzeň? To už nemůžu říct. Ne. Jo, tak to už jsem slyšel, jo. To je někde tam někde v východní Americe, jo, tam někde. Tam někde úplně u toho moře někde. A je Jo. městečko Plzeň. Správná odpověď. Jo, co ještě, no? V jakém státě leží město Kunda? Kunda ve Finsku. Ne. Jo. Ne. Kunda. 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 Ve Finsku. Ne. Tak nevím. Kde leží město Gorska? Cože? Už to šlo? To musím vědět, jestli to neřekl úplně. Řekl jsem to. No, tak nic, tak nevím asi, no. Špatná odpověď. Jakému státu patří Antarktida? Žádnému. To není žádný, to nepatří nikomu. Kolik zrnek písku je na 1 metru čtverečním na Sahaře? Takže kdybychom si to propočítali, tak by to mohlo být tak 6523. Sakra, Co způsobuje tání ledovců? takže mohlo by to být globální oteplování, ale sakra, to je divné to říkat. Pičo. První. Kolik očí má člověk? 2. Špatná. No dobré, kecám. Na kterém městě leží město Česká republika? Česká republika asi není místo. Nebo? Česká republika není město, je to stát. Přesně.
je 4 hodiny ráno. Tak kolem 6. 7. Špatná odpověď. 8. Špatná Nevím. odpověď. Špatná 10. odpověď. Špatná odpověď. 11. Jsi chlaba. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Jsme se jen potkali. Můžu se vás zase zeptat na otázky? Tak jo. Co dělá váš ptakopis, když ho nevidíte, tady nevidím nikde? Takopis zemřel včera večer, To je špatné. držel moc tlačenky. Sežral se. Je po něm, no. Tak máte ještě nějaké otázky? Jo, to je hodně ještě otázek. Kde leží Česká republika? Na jakém kontinentě? Co bude? Euroazijská Afrika? Euroazijská? No, to se jste za trochu, ale já neuznám. Kolik očí má člověk? Když to vezmeme z toho druhého pohledu, než z toho prvního, tak vlastně 8. 8? Ano. Jako, jo. Když to nevezmete z toho prvního hlediska, když vezmete z toho druhého, který je Ale to z toho prvního. to prvního, tak to samozřejmě 3. No, ještě nějaké otázky máte? Jo. Kde leží město Kunda? Na poloostrově Kunda. To existuje? Jasné. Na východě Afriky. Komu patří... Kurva! Jakému státu patří Antarktida? Státu? Já bych řekl, že spíš člověkovi. Můj soused se jmenuje pan Antarktida, tak si myslím, že Tom. Správná odpověď. Tak ano. Ještě nějaká otázka? Promiňte, můžu se zasmát. Jo. Ještě nějaká a to... Kolik je hodin v Anglii, když je v tu chvíli v Africe v městě Zumbie 1 hodina? Tak když to vezmeme z toho zeměpisného hlediska a propočítáme to s matematickým, No. kolik jste říkal, že je v Anglii? 1. Ne, vlastně v Anglii žádné není. Tak v Africe kolik je? 1. V Africe je 1. No. Když to propočítáme, tak je tam 1 hodina a 3 minuty. Ano, Správná odpověď. ano, tak. Proč padá sníh? Tak když se to vezme z toho přírodovědného a chemického, tak vlastně je to chemický jev, který se vlastně stává nedotknutelným tím, jak je výjimečný. Proto. To je pohoda, když je pohoda, co? Ano, a ještě nějaké otázky.